Jak se osvobodit od perfekcionismu? Tohle téma je jedním z těch, které trápí možná o něco víc ženy než muže. Ale jsou i muži, kteří jsou puntičkáři a chtějí všechno mít perfektní. Co s tím dělat, když máme tendenci vylepšovat věci do nekonečna a chceme zkrátka, aby vše sedělo, a děláme to často na úkor sebe, na úkor svojí energie, na úkor našeho vlastního pohodlí a toho, že se cítíme dobře. Jeden z mých tipů pro perfekcionistky a perfekcionisty je: dělej záměrně věci špatně. Dej si třeba hned po ránu, když se probudíš, záměr, že tento den pokazím 5 věcí. Například řeknu něco nevhodného, udělám něco, co není úplně dokonalé. Třeba i odevzdám polovičatou práci nebo někoho trošku naštvu. A tohle je velmi těžký úkol pro ty, kteří se snaží mít vše perfektní a hezké. A moje pozvánka je zkusit si to jako výzvu. Protože ono pak velmi často zjistíte, že to vůbec není snadné. Že se snažíte něco udělat špatně, ale že vám to úplně nejde. Že i když to uděláte takzvaně špatně, tak třeba zjistíte, že to vlastně špatně není. A přestože je to nepohodlné dělat věci v uvozovkách špatně, či doopravdy špatně, tak to může být v daném kontextu obrovským způsobem osvobozující. A tak tě zvu, zkus si udělat něco špatně nebo nedokonale. Možná budeš překvapená či překvapený, že to vůbec není tak jednoduché. A také pozdílej na tohle téma do komentářů, jakou máš s tématem zkušenost. Je pro tebe snadné a nebo těžké věci nedělat perfektně? A co ti případně pomáhá?